Krásný dobrý den, dneska jsem tady zase já a z důvodu, že motor se opravuje a nechci, aby tady ten kanál umřel, tak zároveň i něco pro vás zajímavého, co jako mohlo být. Takže rád bych se s váma podíval na nějaký pionýry na Mazoši, jo, když tak případně můžeme třeba i na Facebook, nebo tak někam. Prostě se podívat, vybrat nějaký pionýry, jo. Protože já osobně mám Java Pioneer 20, je můj kamarád, vím, jak vybíral můj kamarád, vím, jak jsem vybíral já. Já jsem jakoby vybral takovýho skrytýho démona, takže vím, na to si dávat pozor, protože vím, co se mi zkazilo, vím, co šlo prohlídnout, že jo, zároveň tam, a neprohlídnul jsem tady to, takže prostě vím, na co si dávat pozor. A jak jako cenově, jak co a jak. Takže můžeme se na to vrhnout. Takže tady máme už nějakou babetu. To ne. To je nějaký pionýr za 32 000 korun. Takže proč stojí tolik? Prodám pionýra 21. Platné papíry psané na mě. STK do 10.2029. Celkový pěkný stav. Jen je třeba pořešit motor. Za studena chytá, jede, táhne pěkně, teplý chcípá, startuje na roztlačení. Dám k němu nová brzdová lanka a zadní zástěrku. To je dobrý, takže jsem to přečet, než neumím číst, jak jste slyšeli. Ani mluvit neumím. A když se na to tak jako mrkne, OK. To je výfuk docela pěkný, tady je to takový... SPZ už taková taky jako trošku skřivená, ale takový má to papíry furt, že jo? A to se nehraje vůbec, jako za 30, jako 2000 to není špatný. Ten lak jako vypadá pěkně hodně. Takový ten motor jako vypadá čistě. Takže to je dobrý. Jako fakt to vypadá dobře, jako to nevím, jestli to něco špatně. Taky jako je to 32 000, jako zrcátko je tady pěkný, tady ty madla. To je hodně pěkný, a nebylo tam z jakýho to je roku, pokud se napletu. Z jakýho to je roku asi nevíme, co? Ne, nevíme. Ale jak odhadu, jo, takový můj menší odhad, že když se člověk podívá na tu cedulku, co tam je. Takže, když tady vyhledám. Java. Pionýr. Tak. Java Pionýr jako štítek. Jo, ne cedulka, jsem jenom prostě. Takže on to je trošku jinak. Že vlastně ty starší, takže to mají takhle. A pak ty novější, tak už to mají zase takhle. Jo. Ještě je třeba 75. A myslím, že už od roku 76, tak jsou tady ty štítky. Pokud se napletu teda, jo. Nejsem si jistý, to si myslím já. Jo, tak on se jako to myslím, že to je. No, 19. A vlastně, když se člověk podívá tady, takže to je vypsaný takhle nahoru a není to jakoby do boku takhle, že ten štítek je, i když je takhle, takže furt kouká takhle nahoru. Takže tady ten plech rozhodně tam nebude origo, že buď ten štítek je dokoupený, což jako vypadá v hodně pěkném stavu, takže teoreticky štítek jako sice jako nejlepší, nebo možná není origo ten plech, kdo ví, jedno z toho. Takže na to bych se dal pozor, a to není nic velkého, jako to by mi ani nevadilo. Celkově jako to vypadá dobře. Tak tady koukám, tak jako asi bych tomu jako nic moc nevytknul, jako vypadá to fakt jako dobře, ty. Vypadá to fakt jako dobře. Všechno jako vyleštěný, úplně topovka. Jo, to je úplně všechno. Jen nevypadá to jako nerez, ale rozhodně bych se zeptal, jestli to je z nerezu nebo ne. Jo.
rozhodně bych se zeptal, jestli to je nerez, nebo to není nerez. Protože jestli ty kola jsou nerezový, takže nerez je takový měkčí materiál a může to jako, ty kola se můžou trošku prohnout, jo. Kdyby se třeba jezdí někde v terénu nebo hodně těžký, či pak to může být takový menší vajíčko, že to pak nebude úplně nejlepší na světě. Ale jako docela bych to doporučil, není to špatný, za takovou cenu jako jde to, ale asi člověk najde i lepší, no. Za takovou cenu. Tady Java Pioneer vyměním. Prodám Pioneera po GO, bezkontaktní zapalování, aha. Bez tepla, bez SPZ, tak normálka. Můžu přihodit originální zapalování, nový kondenzátor zapalování funguje, ale dostal jsem zapalování, takže jsem na něj práší. Sundaný klaxon taky můžu přidat. A startuje krásně, vše originální. Nevolat, spíš pište, nebo výměnou. Kupováno za 8 000 a dodalo se do toho kolem 14 000, celkem 22 500. Jo. Takový normálka. Jak to vypadá? Že tady, jako, tady jde vidět, že to jako hodně svítí, že tam asi není úplně origožárovka. Nebo vlastně, on to může být tím zapalováním vlastně bezkontaktním. Bezkontaktním je SM12V místo 6. Takže to asi bude tím. Jo. Nevím, kolik to má vatů bezkontaktní zapalování. Se podívám. Tady jsem ve zblouděném kruhu, protože já mám anglickou klávesnici. Takže kdyby někdo nevěděl, bezkontaktní zapalování často vape. Mě by zajímalo, kolik to má vatů, jestli to nikdy nebude. To jsou jen obrázky, jenom abych... Tak co? Bude tady, kolik to má vatů? To je 90. Tady. Jo. Tak tady to zapalování je zrovna 6V. Já myslím, že jsou i 12, to. Nevím. No jako, zatím to vypadá pěkně, jako svítí to hodně dobře, což jako, to je velký plus. Je to 20. Je to 20, ne? Jak se to jmenuje? Java Pioneer vyměním. Že tady není uvedený, co je za Pioneera, ale jako vypadá to jako 20. Hej. Vypadá to jako 20, kolo jako dobrý. Ten výfuk už není úplně jako, není to úplně topovka, ale tak člověk jako, furt to jako vypadá jako, není to špatný, jo. Není to špatný. Kola taky nevypadají vůbec špatně, ale tady už něco vidím, to si pak řekneme. Sedačka zatím vypadá jako, tak sice roztrhla, ale jako za 2000 se koupí nová, což jako 2000 je hodně, ale nemá to papír, tady to, takže jako třeba na pole nebo tak, nebo jako na nějaký ty výšky, jako není to fakt jako špatný, jo, prostě hodně to utrhlý, no a jako furt to funguje, že jo. A vypadá to na 20 podle tady těch model, nebo co to je, jak má spojka přední brzda, že to vypadá spíš na 20. Tady kouká nějaký dráty, tady to nikdo nedal k sobě, tyjo. To bych to koupil, tak bych ty dráty tak jako dal do ničeho, jo, nebo aspoň to třeba přilepil aspoň, nebo spojil to aspoň tím spáskou, nebo jako přilepil to nějak k sobě, aby to tak koukalo, aby to bylo u sebe. To rozhodně bych udělal. A jako reálně to jinak vypadá docela celkem dobře, no, tady jdou vidět ty kola, aha. Jo, je to 20, no, dobrý, je to 20, neměl jsem se. Ale tady to nevypadá úplně dobře, tyjo. Ty kola, ten chrom tam jako už skoro vůbec není, je to takový špinavý, zrzlý, nevím, něco mezi. Asi už to úplně člověk nevybrousí. Je, to vyplo.
asi už to bude člověk nevybrousí. Ten lak vypadá celkem dobře, teda až ta bílá. Originálně tam nebyla úplně celá bílá, byla taková trošku tmavší, jo. Nebyla to úplně bílá, takže s tou červenou jako nevypadá to úplně nejlíp, jo. Je to fakt hodně bílá, či fakt to nepadá jako moc dobře. Ale hlavně, když to je na ježdění a furt ten tak jakoby není žádný jakoby špinavý tady to, takže není to být špatný. A ještě, když to tady někdo montoval, tady ty dávky, nebo co to je, tady ty remaplechy, tady ty stupačky u těch remaplechů, takže jak to je zašrobovaný, že to má být na druhé straně, to má být obrácen, že to nejde vidět, že to tady někdo dělá blbě. Jo, já jsem mám přepol a tady už vidíme rovnou i světlo, jak svítí, to tady svítí zadní taky pěkně. To to nevidím nic špatnýho. A ukaž to. Tady to je taky dobrý, to nějaký pionýr nemají, to třeba ten můj nemá, bohužel. Jasně. SPZ jako, je tam něco, ale nějak chybí. Tady to je bílý, což jako nevím proč. Nevím. A jako mi se ty lištičky líbí, to třeba já tam ty lištičky nemám, což mě vadí. A původně tam i byly, ale jako nemám je tam. A to už je všechno, to jsou všechny fotky. Takže tady ten pionýr jako nevede se být špatně, teda ještě, když tak koukám, že ten řetěz možná je volnej, co tak to jako na mě působí, jo, že takový jako volnější, že rozhodně by asi padal i řetěz, jako je tam ten kryt řetězu, že asi padat nebude, ale jako dal bych to jako, asi bych to jako dal víc dozadu to kolo, nebo aby to bylo víc napnutý, to rozhodně. Jinak jako tady to jde vidět, že to je urvaný. To když tak to by zkontroloval, jestli se nahoru ten plyn nehýbe, jestli by třeba nepadal ten plyn. To by taky na to dal pozor. A jinak to jako vypadá celkem dobře, jako dobrý to jo. Dobrý. Takže rovnou mrknout, co tady mám dál. Já mám babetu, to nás dneska nezajímá. To se ještě tak můžeme podívat příště na babety. Jaková babetu sice nemám, ale tak proč se nepodívat. Tady máme Pioneera za 21 000. Dobrý den, nabízím k prodej Java Pioneer 50 bez TP po GO motoru a celkově v pěkném stavu. Zachovalém a stavu pro více info SMS. Při rychlém jednání sleva. Doufám, že to přečte dobře, protože já mám pár poruch, já mám takovou jednu poruchu. Takže někomu mě se píše, ale čte trošku hůř, takže to se omlouvám. Takže to jsme se dozvěděli. Motor nemá, ježiš, je to Alpine 50, takže typoval bych to asi na 21, co tak vidím. Rozhodně nemá, že jo, TP, ale po geočku, což jako je dobrý po geočku. Motor je v celkově pěkně zachovalém stavu, ale po geočku. Takže jakoby vyber si, nebo oboje. Vyber si buď je po GO, buď je po generální opravě, nebo je v zachovalém stavu. Jedno z toho. Takže když se podíváme na obrázky, takže vypadá tam, že tam je 21. Doutníček, to nevím, jestli byl normálně na 20, jestli nebyl doutníček na 20, ale 20 neměl podle mě doutník, ale to nevím, to se pletu. Ale rozhodně, kdybyste chtěli větší výkon, takže bych koupil výfuk bez doutníku a celkově tady ten už vypadá hůř, že to koleno takový jako lesklý a tady to ne. Všechno by to ani neuškodilo, designově by to vypadalo líp. Tady chybí klaxon, což jako nevím, OK. Za 21 000, no, jako lak je pěkný, to jako jo. Je tady zrcátko, což taky je dobrý. Kolo vypadá pěkně a zase bych si dával pozor, protože to vypadá jako, že to je nově kupovaný. Takže dával bych si pozor, jestli to není neres. Protože často lidi prostě koupí neres a celkově vím, to je docela prostě šumák. Ale jako fakt jako to může být se jako prohnout se, což jako není úplně nejlepší. Jako není tak častý, jo, ale prostě když se těší tady to, nebo když je nějaký terén, že ono se to může prohnout třeba. Kdo ví? Výfuk vám rozhodně neupadne, což tady je vidět. Tady je to nějaký... To nevím. A jako motor fakt jako vypadá dobře jinak. Tady je jiný potah.
takže buď je pod tím jakoby originální potah, nebo to tam je prostě jenom to byl potrhaný. Jo, nebo prostě to je sedačka, no. Ale to vypadá nějak jako divně, nevím. Jako lak, a tak na laku to nezáleží zase. Tady to je to furt z jedné strany, tady to je nějaký zabahněný nebo něco. To bych se na to dal trošku pozor, kdo s tím jak jezdil, jo. A tady to je nějaký zabahněný divně. Nebo zrezlý. Nevím. Tady máme, je to někdo foutil nějak, to je divně. No nic, a tady máme tu ještě jakoby druhou stranu. To je taky jako, vypadá to v pohodě. Teda až nevím, jestli to zdá jenom mě, ale ta brzda zadní, tady, ta páka, tak je nějaká jako dovnitř. A tady ještě chybí jeden šroub, a to bych se asi nedělal hlavu. Ale ještě tady jako dovnitř. To je divný. Aha, tak jsem si všimnul, ten Pioneer už je docela skládaný, co tak teďka vidím. Protože Tady to, no počkej, tady ještě nějaká fotka. Počkej. Tak k tomu se pak vrátíme. Tady je kerejt spojky, to je pěkný, to mám taky, a to mám sundaný, protože se to prostě často sundává celý a to tam zavazí. Takže až to pár, tak to tam zase dám. Jasně, tady to je, dobrý. Kaž to. To je nový taky. To je taky nový. Jo, tady to je jiná stupačka, ne? Než to je na druhé straně. No. To je jiná. Tady to je podle mě asi nová. A tady to je jako starší. Nebo to nadává nějaký mantak jak já, ty vole. To taky. Tady už jde že už to bylo na jednom inzerátu, už to je jenom vyscreenshotovaný. Ale tenhle, který není úplně nejlepší, takže asi už asi v pohodě, to nevím. Ale... Tak ještě tak jako koukám, jako ten lak furt vypadá jako dobře, s tím bych se nedělal hlavu s tím lakem. Jo. Tady jde vidět to bříško vlastně, nebo co to je, hrudník, nevím. To se mi plete. Ale že tady to má jako já. Že tady je vlastně takový úchyt, který je že klapací. Že jde zaklapnout tady to mám já, to je z 0,5 vlastně. To je z 0,5. Ale první 0,5, takže měli ještě zámeček tady. Že normálně tak to máte jako pod řídítkama, na klíček, že jo, klíček pod řídítkama. Ale první 0,5, tak to měli tady, jo, což je docela vzácný. Takže jakoby jo, je to docela vzácný, proč ne? Nějaký motor vypadá jako pěkně, co koukám ještě. Tady to je nějaký furt zapáněný, proč tam je širu, nevím. Nějaký divný. Asi bych jako je to výfuk, že tady to se dá vyměnit. Tady je vidět štítek, jestli tam z něho něco jde vidět, asi ne. Vždycky, když to vyscreenshotujeme. A to asi nepůjde nic vidět. No to asi nic neuvidíme, ale. Nevadí. Jo, počkej. Tady to nějak vypadá jako... Není to špatný. Tady je vidět, že tady to taky lakoval nějaký mantak, jak já, nebo to je sfařený. Tady druhá vidět, že to třeba prasklo, nevím. Ale jako... S ním bych taky nedělal tolik hlavu. A tady to je svařovaný, tady to už je svařovaný, to jde vidět, že to je buď svařovaný, nebo to se ta barva loupe tím způsobem, že to vypadá, kdyby to bylo svařovaný. A vypadá to jako svařovaný, takže to je takový, nevím. Jako jinak tady to je pěkný, jako svítí to tady to. Jako rozhodně to bude 21 a neorientuju se jenom podle tady toho. A celkově podle toho, jak to vypadá, že to bude 21. Ale podle mě kdysi hodně dávno, když tam měl nějaký majitel, takže měl na náhradní díly 0,5, takže tam dal výfuk z 0,5, to potom bude 0,5 výfuk. Pokud podle toho doutníku jak vypadá, že to nevím, jestli se dával na 20 nebo na 21, nevím, jestli to je na 21.
A podle tady toho. Jo. Takže tak. Řídítka, ty rozhodně, ty jsou, že jo, kupovaný, tady to. S tím taky nedělal hlavu, tady to vypadá, že tam je SPZ, jestli jsem si ji nevšiml. Ne, on tam nebyla vyhocena. Nefotil SPZ, jo. SPZ-ku. Tak vypadá, že tam je SPZ-ka, takže proč ne? A vypadá to, že SPZ-ku nikdo nefotil. A za 21 000, no... Jako na to, že... Hele, je to po geočku. Bereme tak, že to je po geočku. V zachovalém stavu. No, zachovalý stav nevím, no. A jako by vypadá to celkem jako dobře. Ale podle mě rozhodně lepší, jako za 21 000, jako nevím. Zase je to po geočku. Ale podle mě je jako, radši bych si koupil tady toho Pioneera za 17 000. Jo. Tady má taky obmontovaný vzučák. Jo, taky to svítí, nebo aspoň myslím, že tam ten taky svítí. A tady svítí. Sice jasně je to 20, ale jako to je o pár kilometrů, jo. A když chcete, že z té 20 si to klidně můžete přestavit na 21, s tím není problém. Jo. Že normálně tady to se třeba jenom sundáte, tady to taky, dáte tam gumu a hotovo. Jo, můžete kolem klidně dát bříško, ale je to 21. Pohoda. A vzučák tady může dodat, tady to, ta sedačka je sice horším stavu, ale jako za 17 000 rozhodně bych koupil radši tady to z Pardubic, než tady to Pioneera za 21 000 ze Světína. Vsetína, jo, rozhodně. A jako prostě když chcete 21, nechcete si s ním srát, tak jako chápete. Je možný, že tady to Pioneera za 17 000 asi budete jako víc opravovat, než to za 21. Tady není, že je jako po GO, nebo něco takovýho, ale to jako člověk už do toho investoval jako 14 000, nebo kolik? Se podíváme. Jo, koupil za 8 000, jasně. A investoval 14,5 tisíce korun. Jo, já jsem teď investoval 8 000 do toho Pioneera, že je to takový podobný případ, ale už to nechci prodat, protože já jsem do toho investoval tolik peněz. Ještě se do toho hodně zainvestuje, takže nechci to prodávat. A jdeme dál. Když tady máme dalšího Pioneera za 15 000 chrudíme. 15 000 to už je, já jsem kupoval Pioneera za 13 000, vlastně před rokem. A tak jako podíváme se, co tady máme. Co tady za fešáka. Takže, Eva Pioneer 5020, rok výroby 1972. STP plus STK. Pojistka placená, TP psané na zemřelého, ale v registru vedení jako provozované. Platná STK do odstavení motocyklu pojízdní. Počkej, 18 000? Hej. 15? 18. Tady někdo zkouší... Počkej, fakt, že jo? Fakt, že jo? Aha. Tak bereme, že to je za 18 000, a když tak za 15. Jo. Takže, je to z roku 72. A když na to mrkneme, takže je tady zrcátko, to rozhodně není Origo. Tady každý jiný madlo. Každý jiný madlo, tyjo. No, tak to nevím, jestli je dobrý. Tady ty modlo má, myslím, 0,5 nebo 550 a 555. A možná 0,5, nebo ty první verze 0,5 měly, pak zase mělo tady to. Ale co tady vidíme? Tady to je nějaký... To je divný. Tady se někdo hrál s designem, jasně. Tady to vypadá... Tady nejsou vlastně pneumaplechy, ukáž. Tady se někdo dal... No. Jak jsem říkal, že se může přestavět, že může se to takhle přestavět, ale tady to není úplně nutný, jo. Ten hrudník, nebo to bříško, to není úplně jako nutný takhle dělat. To tam jde dát jako by líp namontovat. Tady je taky vidět, že to kolo je takový volnější, že je víc volný.
není tady kryt, což jako s nimi se tolik nestresoval, ale rozhodně používat brzdu, tady tu, na 20, když tady nemáš plechy, to se může stát něco jako mně, že mě to prostě z toho nějak vypadlo, nebo já nevím. Prostě se nějak prostě pokazilo. Takže jako blbý prostě, bylo to blbý, nebo já nevím. Ale vlastně jako na to není dělaná. Až tady to je nějak takový už ohlí, když to vidět, že to je dieta, tady to ani nevím, co je. To tam nemělo být, asi, co gádám, nevím. Ještě ten výfuk, no já už to tady vidím, no. Tak řídka jsou 21, že jo? A na to, že to je 1972, tak to má podsadlový plech, který jsem myslím začal používat v 75 nebo 76 roce. Jedno z toho, nejsem takový profesionál, bych to poznal. Tady to je taky nějaký úplnej shit. Tady to je... Ježiši, co to je za prasár, no. Tady je hodně chyb. Třeba tady, to tam ani není origo tady to. To kde vzal? A na druhé straně něco? To tam je... Nebo to tam je? Jasně, SPZ je zakrytá. CZ, tady to uřezaný. Sedačka je taková nakloněná, jasně. Zajímavý. No to já jsem sadl, vlastíčka 65 km. Jasně, štítek. Taky to poznám, že to je 20 podle toho, že tady na těch stupačkách jsou díry. Takže to je rozhodně 20. I podle té brzdy, podle té páky brzdy. Zadní, tak taky. A to, že to je 1970, protože tady to rozhodně nebude origo. Jo? To je ne origo, jakoby rozhodně tam není nejlepší, rozhodně to nebude ani origo teda, no. Ten nizem nevypadá úplně nejlíp, jako... Hele, to bych, jako... No tady toho pionýra je podle mě 15 000 dost. Tam bylo, že to bylo STK, ne? Tak proto tak drahý. Protože tady je TP a je STK, že jo? Takže to asi jediný důvod, proč bych toho pionýra koupil. Hele, podle mě to není tak špatná koupě, hele. Jako, pokud hledáte pionýra, který ho chcete zrenovovat, komplet zrenovovat, jo, klidně do toho třeba dát 20 000 nacpat, nebo 30. A zároveň chcete už, aby to měl papíry, aby se nemusel řešit papíry, tak jako i za 18 bych to koupil, jo. Jasně, a to je taková menšina, takže nevím. Nevím, tady nejlepší prostě. Co? Tady je další pionýr. Počít za 7 000? Tak to bude peklo. Prám pionýr, motor funkční, jezdil jsem na něm před 3 roky, nutnost provoznit. Tak, jak je na foto. Jasně. Za 7 000. 7 000 je jako docela jako dobrá cena. Jako 7 000 jako... Motor funkční jezdil. Takže motor nejede. Jel naposledy před 3 lety. Je to na zprovoznění. Bylo to asi někde zahravaný v garáži pod nějakou hromadou něčeho. Bylo prostě... Tady to urvaný. Co mi se asi nedělá takovou starost. A bereme tak, že to je za 7 000, jo. Bereme tak, že to je za 7 000 korun českých. Takže. Je to 21. Jo, to prostě podzáme, že to je 21. Já nevím, co první vůbec. Nevím, že to je hodně špinavý, zaprášení. Podle mě, kdyby se to vzalo v vapku a vyleštilo, tak by to nemuselo vypadat tak blbě. Tady to je k sobě nějak svařený, nebo já nevím, jak to tam je připevněný, ale docela jako pohodně to na sebe navazuje, nevím. Vypadá to zajímavě. Tady to je dolů a to se dá nastavit víc nahoru. Jo, ta spojka, to je úplně v pohodě. Jo, tady ty kola, tady chybí šrouby.
Nebo to aspoň vypadá, že tam chybí šrouby. Takže to nevím. To nevím, jestli je dobrý. Ježišimaria. Ježišimaria. Je. No, chlapci, no, tak co tady koukám. Je. Tak to... Na tom Pioneerově hodně věcí špatně, no. Tak ta sedačka je fakt jako hodně ďábelská. Hodně ďábelská, musím podotknout. Tady to asi jako dobrý, no, výfuk jako nevypadá jako nejlíp, že jo. Spojka, no. Na tom Pioneerovi není dobře podle mě vůbec nic. Vůbec nic na tom podle mě není dobře. Ježiši, to tam má jaký helík. Je. Ani z toho nemá. No ježiš. A má tady kryt řetězu. OK, kryt řetězu. Tady má pěkně zabudovaný ten na palivo. To taky beru. OK. Se koukám. Ježiši, chudák Pioneer. No, tak tady nemáte ani zadní brzdu, chápete, prostě. Ne, prostě jenom... Počkej. Jo, dobrý, já jsem tady. Je to 21, na 100% už, podle tady toho. Má to aspoň zadní brzdu, ale přední brzda nějak chybí. Jaj. No svítit to asi nebude, co tak předpokládám. A to už je všechno, to jsou všechny fotky. No, tak. Pokud už jste třeba měli babetu nebo něco takového, nebo prostě už jako umíte nějak operovat, trošku aspoň, tak bych to asi koupil na zprovoznění, počítal bych, že bych do toho třeba ještě narval 3000, ne maximum, aby to jelo. A pokud byste chtěli mít prostě Pioneera na cross, tak to je ideál. Prostě ještě potělím že do toho narveš 3000, aby to jelo. Pořádně. A Go Pioneer na cross jako není špatný. Není tak špatný. Co tady je? Takže vrhneme se dál, že tady za 30 000 taky s případami. Až to. Dobrý den, prodám Pioneer STP bez STK. Odstavené jako pojízdné, další dobu odstavené, cca 80 let. Nebude velký problém zprovoznit. Čerstvý benzín a měl by šlapat. Blechy v pěkném stavu, psané na mě. Přepis dle dohody s novým majitelem. Slušné jednátí dohoda na ceně, nebo nabídněte. Za 30 000, no tak. Jako má to jakoby TP, jasně, má to papíry. Ale bylo to odstavený 80 let. No. Nevypadá to špatně, jako. Nevypadá to špatně, jo. No tak šrouby tam asi jsou, tady taky nejde vidět, takže na tomto Pioneer někdy vyjde za 7 000, asi šrouby jsou, to jenom... Jsem si toho nikdy nevšiml, že to nejde vidět. Tady někdo šetří na šroubech ještě, před těma 80 lety. Jasně. To byla jako v pohodě nějak, jako... Barum, jasně. Starý, plaště, no. Bo nevím, jestli se ještě teďka dělali barum, myslím, že ne. Zrcátko, tady vidíme, že tady je zrcátko, nebo aspoň bylo. Třeba to je urvaný, kdo ví, ten ví. Nebo já nevím, že jo. Nechybí jedna guma, a s tím bych se jako nedělal žádnou starost. Tady to je pěkná, jako tady ty lišty, to jako vypadá jako pěkně. Jako potah, není to úplně populární potah, že jo. Nejvíc populární je ten klasický potah, ale jako taky to jde to, se koukám. To bude nějaký starší kus, ještě podle toho tacháče, to je starší kus, rozhodně. Ale jako nevypadá to špatně. Tady je vyčtované to 7800 něco, ale do toho bych vůbec nekoukal, kolik to má na to, jenom prostě taková zajímavost.
protože vlastně jak to prostě počítá ty kilometry, tak jak se jmenuje, tady to. Takže on tam jenom od toho, abyste věděli, kdy měnit olej, kdy namazat brzdy tukem, nebo ne brzdy, nenamazat ty pružiny tukem od pružení, že jo. Tady SPZ, jasně. Víš, že jsou papíry, pohoda. Vypadá tak špinavě. Jak buď si tam někdo nalakoval, to je 20, nebo to je originální lak. A jestli to je Origo lak, tak už chápu, proč to stojí tolik. Jo? Jestli to je Origo, ne, to nebude Origo lak. To není, hovno. Není to. A ty plechy podle mě tam budou originálně. A ten lak rozhodně Origo, protože tam potom nějaká modrá nebo něco, nebo tak. Takže jako plechy podle mě budou Origo, všechno. Ty díly budou Origo, většina, kromě motoru. Díly motoru asi bude Origo nebudou. Nebo takový ty maniký CD5. Ale jako, to bude Origo všechno, jako ty plechy budou Origo podle mě. To jako jo. Tomu věřím. A jako jo, vypadá to dobře, to všechno. Za 30 000 jako hal, má to TP. Má to papíry. Takže se jakoby dobrý. Je to jako takový zachovalý stav. Celkově jakoby mohlo by to jet. Není to jako tak jako strašný, jako jde to. Je to v pohodě celkem. Nic proti tomu nemám. A zase jdou jako, člověk může najít i lepší, jo. Člověk jako najde i lepší pionýry. A zase, kdyby si někdo chtěl zrenovovat pionýra, jo, takže na to je pěkný základ tady, jo. Kdybych chtěl udělat takovou jakoby renovaci, jako pěknou renovaci, jo, aby to vypadalo pěkně a zároveň bych chtěl řešit nějaký extra velký problémy, že by něco udělal, pak by se mu to zase dojebalo, pak zase by to udělal, zase by se to rozbilo. Ne, tak tady prostě jednou uděláš hotovo, podle mě, jo. Tady jednou něco uděláš, funguje to, bude to fungovat do konce tvýho života. Jo, do konce života ne, ale chápeme se. Co tady je dál? Tady je Mustang. Je. Tak, Mustang sice... Nějaký lidi neberou Mustang jako Mustang, to je jako pionýr, ale jako Mustang, ale jako... I to je pionýr, má to stejný motor. A jako za 12,5 tisíce? To je hodně pěkný. Takže tady jenom Java 50 bez TP, vše funkční pojízdná svítí. Dvě fotky. Takže tady první fotka, tady je vidět, že ta hlava není pevný na všem stavu, ale celkově ten válec. To není úplně nejlepší. A jak to mám jako v podobném stavu, nebo měl jsem, teďka jenom ta hlava, mám jako v blbém stavu. Někdy ten výfuk byl novej, teď už rozhodně novej není. Se koukám tak... Tak to vypadá pěkně. Řekl bych, že to bude starší typ, podle tady těch jako rukojetí, nebo to tam někdo prostě nandal. Takže ty řídka jsou nějaký divný. Jestli... Jak to koukám. Ty řídítka možná budou... Počkat. Ne, tak 207 má... Nemá. Ty 207 jenom z 210. Aha. No jo. Yeah. Takže tak. Už se chápu, protože to je tak levný. Hele, řetěz je napnutý, což je dobře. To je pěkný. Světlo
To světlo tam není Origonem. To je normálně z Pioneera 2021, nebo nevím, jestli měl jako Mustang stejný. Ale minimálně rozhodně, kde vidíš, to je potuningovaný, že ta sedačka je taková víc jako takhle. Zároveň taky, tady to je nový. Tady to velký ozubený kolo. Je. Tady to taky víc jakoby vyzdržený nahoře. Jinak karburátor na všechno vypadá jako normálně celkem, tady není kryt, což jako není to špatný. A vypadá to, že to je spíš jako na nějaký cross. Elektrika asi nepojede, asi nebude fungovat elektrika, co tak vidím. To světlo podle mě buď je takhle dole schválně, nebo padá dolů, což jako to se jenom utáhne, je hotovo. Jinak, taky bych se dal pozor, jestli ty rámy kol zase nejsou z nerezy, jo? Jestli to zase není nerez, no to bych se taky dal pozor. Tak jako vlastně jako nemusí, ten nerez jako tolik nevadí, ale je lepší, když to z té nereze není, jo? Rozhodně to je lepší. Hlavně pokud někdo je z nějaký cross nebo něco. Třeba na silnici, tak to nerez ani tolik nevadí. Ale do terénu na cross jako vadí to, jo? To bych asi nedělal. Takže tady to vypadá, že to bude spíš takový jako na cross, že takový upravený, aby se s tím jezdili v terénu, že je na poli někde, jo, že s tím tady prostě bude někde skákat a i to. Jo, že proto ty řídka jsou takový, jaký jsou, za nějaké to je, že jo, vyvýšený, jo, blatní, tady to. Takže tak, no. Takže podle mě to bude nějaký nakres, no. Že jako do terénu, jako není to být špatný, jestli to, vlastně to svítí, tady je napsaný. Ale jestli to je pojízdný a svítí to jako, za 12,5 tisíce ještě na to, že to je Mustang, jako vypadá docela pěkně, bude to starší typ rozhodně, protože, nevím proč. A přijde mi to tak, že to je starší typ. I když to je nalakovaný takhle. Prostě to nějak cítím. A nemusí to být, to je jenom jako můj odhad. Jo, tady se mnou můžeme podívat, jak to tady mají. No se jako podíváme, jak to má třeba tady ten Mustang. 19 900. No, tady jde, jak ten blatník jak není tak vysoko, jako je výš, ale tady to světlo jakoby není tak zmáčklý to světlo. Což tady máme to světlo takový zmáčklý víc. A akorát to není špatný, jako bez toho jede, tak abych to koupil. No, ještě to je Mustang k tomu, řídka takový, jo, tady je to takový, tady je takový, no. A do terénu, nemá to TP, takže stejně s tím budete jezdit v terénu, jako není to být špatný, koupil bych to, jo. Je to levnější než můj Pioneer, o 500 korun. Koupil bych to. Tak tady mám pak trošku něco jiného, já mám Pioneer 550 z TP. Ale na 79 tisíc. Takže na to asi koukat nebudem. Jo, na to se ani koukat nebudem. To prostě tak k ničemu. A co tady máme dál? Zase další Mustang za 15 800. Dobře, podíváme se na Mustanga. Prodám Java 23A, rok výroby 1971 bez TP. Původní štítek, Mustang je kompletní a pojízdný, původní lak až na nádrž, to je přestříkaná, nyní nová přední duše a vyčištění karburátoru. Podobné jako Java Mustang, Java Pioneer 20, 21, 23, Java 50, no, to tady jenom, aby, když tady třeba ta Java Pioneer, třeba 20 nebo Simpson, že aby vám to věděl, vlastně. A chápu to, vypadá to jakoby, že to je chytrý člověk, a že jakoby, že s tím jako nějak umí, tak jako mrknem na to. Takže, jak vidíte, třeba tady to světlo, je ten rámeček, že to mám já. Já mám na mém Pioneerovi světlo z Mustangu. Ale to je vedlejší, to vám také nikoho nezajímá. A řídka jako vypadají dobře, teda až ta spojka, to tady má nějaký prodloužený, což jako, to nemám proti tomu nic, jako to je úplně v pohodě. Tady jde vidět, že jako je to původní lak, jo, že už to je fakt jako hodně bídný. Hlavně 23A, to je docela jako luxus, 23A. Za 15 800 s tím, že tam jako původní lak, kromě té nádrže, tady jde vidět, že je přestříkaná, to ostatní, ten lak tam jako trošku chybí. A jako výfuk, OK, dobrý, všechno jako, ten výfuk taky je podle mě původní, PT23Ačka měl doutník, myslím. Tak jasně, to všechno vypadá jako dobře, až ten potah je takový zvláštní, ale jako by nic proti tomu. Tady má, kolik to má, ne, to 320 km,
800 metrů, jasně, ale tak jako by to může být ne to klidně víc, ty šrouby už tady ty šrouby už jsou zarezlý, jde vidět, že se dlouho jakoby jak namontoval nebo něco, že se s nimi jak nemanipulovalo, takže jestli tady to někdo bude skládat, tak jakoby chudák. Chudák ten člověk, jo. Protože je dost možný, že třeba tady ten šroub nepůjde sundat, že prostě buď se rozpadne, což jako asi si nerozpadne, že jo, a že tam prostě bude tak přirezlej, že to bude trvat půl hodiny, než ten jeden šroub sundáš, jo. Ale jakoby reálně jinak to fakt vypadá jako dobře, nic proti tomu nemám vůbec. Ještě tomu to je pojízdný, tady to, jako fakt jako pěkný, jo. Je to pěkný, co takový tak jako je filtr, to je dobře, že tady je filtr, to je nevím čemu, ale jako OK. Není to špatný. No, kdyby to chtěl člověk jako hodně vypimpit, mít to hodně pěkný, tak by do toho jako by nějaký ten peníz investoval. A jako by takhle za průjížďku, jako není to špatný vůbec. Bude v pohodě. Bude v pohodě. Proti tomuhle já nic nemám. Já tady ani nemám co říct, jo. Podle mě to je úplně v pohodě Pionýr. Jo, tady jde vidět 1971. Jasně, 23. 62 kilo. Dobrý, no. Tak už jakoby za 15 800. Jo. Asi bych to koupil, hele. Já bych to koupil. Jenom já nemám prachy. Ale koupil bych to. To jako není vůbec špatný. Jestli je kompletně pojízdný, tak jako proč ne? Že co tady máme dál? Ježiši. Tady je Java 555, 48 tisíc. Haně bych chtěl 555, to je pěkná. Co tady je dál? No, tady je světlo. Tady máme první 05, to jsme tady zatím neměli. 05, tyjo. Tak se na to tady mrknem. Takže. Prodám Java 5005, Pionýr. Nekompletní, nefunkční, NND, bez TP, bez SBZ. Motor točí, řadí, stav vys foto, cena 8000 korun. Za 8, či to? 8000. Ta černá barva to hodně kazí. Nevím, kdo bys to dělal na černou. Jako nechci si nikoho dotknout, ale mně se černá barva fakt na Pioníru nelíbí, ani se tam podle mě nehodí. Nevím prostě. A tak tady ten Pionír nepojízdnej. Nikdy byl pojízdnej. Nevím proč, a mě působí, jak kdyby ten motor byl 20 let nepoužívaný, ale jako kdyby ten lak tam byl třeba 4 roky. Nebo třeba 10 let. Jo, nebo 10-5 let ten lak. A ten motor jak 40 let starý, že jo, prostě jakože nepoužívaný. Že to bylo někde zahozený, nebo. Sedačka jako OK, není to tak špatný, ale už asi bude tvrdá, to tak vidím taková vysazená. Taky docela dole, ale proč ne? Tady je zatmavený světlo. Ježišmarja. Jak jako na díly to není vůbec špatný, jasně tady chybí filtr, OK. Tady vidíš, to je 05, ale 05 často poznáte podle toho, že tady ten kryt, že tady není na zapalování, ale že to je prostě celý, že abyste viděli zapalování, že to musíte celý sundat. Že tady prostě ten trojuhelník. Takže takový rozdíl mezi 05, kdybyste jako nevěděli, jak to poznat, že to je takový jeden z těch hlavnějších věcí, jako je toho víc, o hodně víc, a to je jeden z těch hlavnějších věcí. Ale jako, na náhradní díl to jako není špatný Pionýr. Na zprovoznění nevím. Kdyby měl člověk hodně peněz a hodně času, tak asi by zprovoznit by to dalo. Že pro člověk by to zprovoznil za hodně peněz a hodně času. I kdyby se udělal pěkný, hotovo, všechno, bylo by to nádherný. A my se vrhneme dál. Tady je nějaký Pionýr. A to už asi dneska bude poslední Pionýr, a tak na ní mrknem. Pionýr stojí 29 000, OK. Zjistíme proč.
Já 5021 Pionýr, STP a SPZ. Psáno na mou osobu. Pojistka placena. Motor jde protočit, potřeba zprovoznit, dle odstaveno. Původní. Kompletní stav, dle foto pouze volat děkuji. Takže to je původní stav a od léta byl odstavený, což 11.2.2026, to je včera ten inzerát je, od včera, což jako, to je jako pěkný, jako, jestli to je původní, a je to, má to TP SPZ, papíry normálně SPZ-ku, to je jako dobrý Pionýr, to už jako mrknu na to, že jak to vypadá. Tady to není nejlepší, to by se podle mě nějak ještě dalo vyčistit, ještě by se dalo, to je docela v pohodě, to ještě jde. To je takový utrhlý, ale nevadí to, jo. Je to původní stav, což jako na původní stav to fakt vypadá dobře. Výfuk jako hodně dobrý, to nedokážu určit, jestli je nový nebo taky původní, protože ten první vypadá docela dobře, na to, že je původní. A ten lak asi nebude původní. Nebo já nevím. To já nedokážu určit. Tady jde vidět, že tady jsou ty madla, nebo co to je? Že jsou jako starší. Jinak sedačka není zacvaknutá. Aha, není zacvaknutá. Jak je tady na tu svíčku, to taky ukáž, jestli tam nebude vidět, pak taky mrknem. Jakoby, ještě se tady podívám, jasně, to tady je, že to bych se nedbál, třeba naše plyn bude vypadávat. A jako to se prostě člověk musí vyzkoušet na místě, to je jasný. Tady je nastříkaný, takhle. Jo, to asi bude origo barva a tady to tady nikdo nastříkal, nebo nevím. Nebo beru zpět, origo barva to asi nebude. A tady to se někdo nastříkal. A černě, nevím pro černě zrovna, nevím proč to černá, ale OK. Jinak jako nevypadá to vůbec špatně, jako. Na to, že to mají papíry všechno. Tady to takový taky špinavý, to se vyčistit, to je... Ta brzda tady ohlá, ale chápu, to vůbec nevadí. Podle mě to vůbec nevadí, jo. Na tím bych se nelámal ani hlavu. Tady jako vlastně to jako pěkný, taky jako Poda Pionýr. Takže ještě, že ten stojan tak jako divně, nevím proč mě přijdeš takový divnej, že to kolo jako by bylo na té zemi. A jako to taky podle mě nevadí vůbec. Jenom jako připomínám. Aha, jo, to je tady častý u těch Pionýrů, že tady se ucho utrhne, takzvaně, tak se pak dovařuje, no. A ty druhé straně to není, ne? Utrhlý, není. Tady to utrhlý je, no. Takže veteráni si často tady nedávají šrouby, vlastně, aby se to neutrhálo. No to asi všechno, tyjo. Takže to asi všechno se toho Pionýra, ale je nepojízdný, jo? Vlastně ještě. Sice jako je to původní stav tady to, ale je nepojízdnej, na to bych si dal pozor, vlastně. Ale jako má to TPSPZ. Či co tady není SPZ, jaký pojeb. No asi by to jako šel jako zkontrolovat, nebo by třeba se zeptat třeba na fotky ještě nějaký. Ale jako je to pěkný. Rozhodně, hele, pokud máte odstavenýho Pionýra, nebo Pionýra, který díl nejel a není momentálně pojízdnej, nebo třeba půl roku, klidně jenom půl roku nejel, jo, tak bych zkontroloval rozhodně nádrž. Nádrž bych zkontroloval, v jakém je stavu sítko, jestli je potrhaný, jestli je nádrž hrzavá, na to bych si taky dával pozor. Celkově jak ten Pionýr točí otáčky, že si dáte prostě plyn, jo, jestli uděláte jenom takový to vrum vrum, tak jestli udělá vrum vrum, nebo jestli to bude dělat jo, to taky, to je velký znak, to pak řešit tady, to je taky blbý. A jako, hele, na rekonstrukci ten Pionýr není vůbec špatný, jo. Zase, tady to by šel taky udělat hodně pěkný veterán, jo, námět na pěknýho veterána. Sice to stojí 29 000 a je to nepojízdný. Ale jako by šlo by z toho něco pojízdného udělat. A rovnou i na papíry. Takže jako to nevidím problém, no.
Takže to tady asi mám všechno. Pokud byste někdy chtěli druhý díl, jo, kdybych vlastně koukal na pionýry, akorát, že bych dal třeba do 15 000, jo, že od 10 do 15 000, prostě nějaký levný, low budget, jo, jako já třeba jsem hledal, tak se můžeme podívat. A to je asi všechno, no. Že se mějte krásně fanfárově a s tím pionýrem se jako rozloučíme. Takže čau!